rohového ticha sjíždělo vedché tělo po provaze z výšky zhruba 40 metrů. Ukázalo se, že takový sestup byl na cíli hásné. Ruce měla do krve rozedřené a tak naprosto vyčerpaná se pod soškou Panny Marie ve výklenku kostelního portálu již na provaze neudržela. Pustila se a spadla dolů. Tak z takové velké výšky nepřežila. A tak zahynula před očima přihlížejících spoluobčanů poslední polenská hlásná Anna Meliánová.